Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych už po druhé přivítala Pavla Vživčoka u nás ve studiu. Ahoj, buď u nás vítám. Ahoj, děkuji za přivítání. Pavle, já tě nazvu učitelem kurzu zázraku, protože ty nejenom, že miluješ tuto knihu, ale čerpáš z ní veškerá moudra a rád je předáváš dál. Učitel kurzu zázraku. No, učitel kurzu zázraku je každý, kdo udělá tu knihu, udělá tyhle ty lekce a rozhodne se, že chce vést jiné. To učitelství není o tom, že někoho něčemu učím, to učí ta kniha. Každý den jedna lekce. Každý sám to musí udělat. Není jiná možnost, každý sám. Ale já jsem tady proto, abych vedl. Neučil, ale vedl. Čím můžu vést? No jedině vlastním příkladem, jinak to nefunguje. Takže jsi takový průvodcem kurzu zázraku? Určitě. Mm-hmm. Určitě. A ty jsi teď měl neskutečně silný zážitek. Dostal jsi se do velmi náročné situace. A já bych ti poprosila, abys nám něco o tom pověděl, protože myslím, že to je inspirace pro úplně všechny z nás. Mm-hmm. Alžbětko, já několik let od roku 2010 uzdravuju. S hezkými výsledky. A uzdravuju i na skejpu, na dálku. Nejdále byla vlaťka necelých 12 000 km na Novém Zelandu. Během 3 dnů došlo ke změnám v bolestích rukou kloubu. Ale sám jsem byl zdravý víc jak 20 let. Jak přestaly problémy s páteří, tak jsem byl zdravý. Takže já jsem to uměl dělat, nebo umím dělat, a uměl jsem to učit jiné. Ale neměl jsem ten vnitřní prožitek. Takže to podvědomí mě dostalo do stavu, že jsem onemocnil. Koncem května letošního roku jsem si byl jistý, že mám infarkt. Obrovské bolesti, nemohl jsem dýchat, nemohl jsem se hýbat. Přijala záchranka, dali mě injekci, řekli, že na EKG není nic, že to je v pořádku a jdu do nemocnice. V pondělí jsem už neměl sílu, ale nějak jsem se do té nemocnice tam ještě dostal. No a tam si mě hned nechali. A že musí zjistit, co mi je. A zjistili, co mi je. Měl jsem obou strany zapal plic, zánět pohrudnice a vodu na plicích. A paní doktorka mě řekla, že tam budu minimálně týden a budu na kapakách. Pan primář ve středu přehodnotil léčbu, dal mě tabletky a poslal mě domů. A tady to začalo. Obrovská bolest, neschopnost dýchat a byl jsem neskutečně slabý. Jak když jsem šel z obchodu domů, tak mě předešel soused, který má 75 let a chodí o dvou francouzských holích. A tenhle ten stav trval 8 týdnů. 3 týdny jsem dostával nějaké tabletky, pak už jsem nedostával nic a posílali mě na krev tam, až v určitém momentu mě řekli, zpátky hospitalizovat a nasadíme vám kortikoidy. A když jsem se zeptal, jaké mají následky, jaké můžu mít z tohoto léčení, tak jsem zjistil, že to může zůstat na játře, na ledvinách, na srdci, na čemkoliv. Tak jsem řekl, že ne. A podepsal jsem revers. A udělal jsem rozhodnutí. A teď dávej pozor, teď to je zajímavé. Jsem zdravý. Rozhodnutí, že jsem zdravý, jsem udělal v momentu, kdy jsem pořád jenom dýchal na 30%, když mě neustále všechno bolelo, nebyl jsem schopen chodit, ležet, otočit se z boku na bok, ani vstát z té postele. To udělal jsem tohleto rozhodnutí, v tomto momentu. A pozor, neměl jsem pochybnost, že jsem zdravý. Takhle to učí kus zázraku. Neměl jsem pochybnost, že jsem zdravý. A takhle to se začalo uzdravovat tohleto tělo. Den po dní, že? Ze dne na den. Ve čtvrtek přijel známý, který mě, já mám nový byt, takže mě skládal na bytek, já jsem mu neuměl pomoct, to bylo ve čtvrtek. A v sobotu jsem už vyšel 2,5 kilometru pod Pradět. Ne na Pradět, ale pod Pradět. A v neděli jsem udělal 7 kilometrů na dlouhé stráně. Jako neuvěřitelně se to začalo zlepšovat. A čím? Rozhodnutím. Jsem zdravý. Ale teďko věř tomu, že jsi zdravá, když tě to pořád ještě bolí. To mě pořád ještě bolelo. Pořád jsem ještě špatně dýchal. Pořád jsem se ještě zadýchával. Pořád jsem ještě byl slabý.
ale neměl jsem pochybnost, že jsem zdravý. Během měsíce jsem se z toho dostal. Bez veškerých léků, bez ničeho? Bez ničeho, jenom rozhodnutím a neměl jsem žádnou pochybnost, že jsem zdravý. Ale takhle to učí kurz zázraku, že takhle to je a takhle to funguje. Svou myslí vytváříme realitu, která je vedle, kolem nás. No ale když vytváříme tu realitu, co je kolem nás, tak vytváříme i své tělo. My rozhodujeme o tom, jestli to tělo bude zdravé nebo bude nemocné. Nebo bude mít nějaké problémy, nebo nebude mít nějaké problémy. Ono se to špatně chápe. Spousta lidí řekne, to jsou nesmysly, kdyby to tak bylo, tak by byli všichni zdraví. No je to pravda. Kdyby všichni neměli pochybnost, tak by všichni byli zdraví. A kdyby neměli ty strachy, že jo, které je stahujou dolů, ty pochybnosti a strachy. Alžbětko. A ty jsi neměl strach ani na sekundu? Poslouchej. Vůbec jsi to nepřipustil? Já ti řeknu, jak to je. Ano. Je to úplně stejně, jak jsem před těmi 3 lety byl bezdomovec, byl bez práce, měl dluhy vůči bance a tenkrát jsem si řekl, žiju v hojnosti. Neměl jsem kde bydlet, neměl jsem peníze. Žiju v hojnosti. Řekl jsem si, tak nakonec něco jsem jedl. Nakonec, sice je tady zima v tom pokoji, mám hinovatku, ale mám pokoj, nejsem pod mostem. Žiju v hojnosti. A tak se to začalo měnit. Vytvořil jsem si to v sobě. Vytvořit si to v sobě, když mám plné účty, mám práci, auto, barák, to umí každý. Vytvoř si to, kdy to nefunguje. Kdy ti je špatně. No a totéž je s tou nemocí. Teďkom neměj pochybnost. Jestli jsem měl, nebo jsem neměl. Samozřejmě, že jsem si říkal, ego mě bude vést, že můžu ještě víc onemocnit. Že můžu být v takovém stavu, že už mě sanitkou odvezou do nemocnice a budu jenom na kapacích. To jsem si říkal. A pak jsem říkal, tak buď nemám pochybnost, že Bůh o tom rozhoduje a že mě povede, anebo mám pochybnost. Tak jsem si říkal, nebudu mít pochybnost. Před 3 lety jsem neměl pochybnost a žiju v hojnosti v současné době, opravdu v hojnosti. Ani jsem si to tak neuměl představit, v jaké hojnosti budu žít. A teď jsem si řekl, budu naprosto zdravý. A jsem naprosto zdravý. A opět běhám po těch horách, opět plavu, opět dělám všechno. A krásně dýcháš. Nádherně dýchám. Ještě jak to takhle funguje, že si to vytváříme. Já jsem chtěl několik let, že pojedu k Baltu a nikdy mě to nevyšlo. A když začal koronavirus, tak jsem viděl Balt. A Poláci zakázali lidem chodit podél moře. Jsem si říkal, to je snad nějaký nesmysl, ale tam bych chtěl jet. Jel jsem tam. Jel jsem tam, protože najednou mi přišla informace, že moje dcera tam pojede. Já jsem si na telefonu našel, kde je. Objednal jsem si stejné místo a jel jsem na 14 dnů k Baltu v moři. A tam jsem po té pláži běhal. Hodinu a půl tam, hodinu a zpátky. Jo. Tak běhal, no. Jasně, uměrně věku. Hodinu a půl tam, hodinu a půl zpátky. A to se mi naprosto pročistilo. Protože máš pravdu, je třeba něco udělat. Ano. My nejsme tělo, ale máme tělo. Ano. Tak si ho ošetřujme, starejme se o něj. Užívejme. Proč máme tělo? Abychom leželi v posteli? Abychom jezdili na vozicích? A nebo abychom běhali, tančili? No tak to udělejme v hlavě, to změňme. Já říkám v hlavě, a to není v hlavě, je to v mysli. Protože už dávno je zjištěno, že prvně energie, impulzy vycházejí ze srdce. Když, a to je všechno doloženo, když tatínek oplodní maminku a vznikne tam embryo, tak první energie vznikne v srdci a srdce pouští elektromagnetické impulzy. A ty impulzy jdou do mozku a teprve potom začíná pracovat mozek. Srdce a teprve potom mozek. Impulzy ze srdce jsou 5000krát silnější než impulzy z mozku. Takže asi nejsme ten mozek. Pavlíku, prosím tě, ještě jednou. Jak je možný, že někdo se rozhodne a najednou se obrátí celý jeho život vzhůru nohama, čili začne to fungovat? A jak je možný, že někdo se rozhodne a nic se neděje? To je první otázka. Druhá,
je to vlastně není otázka, ale jenom jsem si vzpomněla na jedno velké moudro, že nejsilnější energie vesmíru je vůle. Vlastně i ten Bůh skrze vůli tvoří. Takže když se někteří diváci ptají, já taky jsem se rozhodl a nic se neděje. V čem je ten rozdíl mezi tím, že se rozhodneš a děje se, a mezi tím, že se rozhodneš a nic se neděje? To je to, co učím studenty. Co trénujeme, protože já jsem trenér mysli. Učitel kurzu zázraku, ale trenér mysli. Rozhodnout se znamená nemít žádnou pochybnost. Když se každý z nás rozhodne, že má žízeň a půjde do lednice, vytáhne si něco a napije se, tak to udělá. Když začne mít pochybnost, jestli v té lednici něco je, jestli to nebude moc studené a jestli to opravdu má žízeň, tak to neudělá. Mm-hmm. A takhle to funguje. Kolikrát lidi říkají, já bych něco chtěl, a najednou tam má protimyšlenku a ono to možná nevyjde. Má tam to ale. Ale. Mm-hmm. Ono to možná nevyjde, ono to možná nebude fungovat. Mm-hmm. A jestli já to zvládnu, tam nesmí být žádná pochybnost. Mm-hmm. Tam musí být naprostá jistota, pak se to může stát. Když budu chtít napsat tobě dopis, tak musím vzít to pero, udělat rozhodnutí. Napíšu Alžbětě dopis. Vemu pero, papír, napíšu a odešlu. Když vemu papír a řeknu, já nevím, no možná na tom papíru to není vhodné, možná jiný papír. A ještě jiný papír. A třeba vůbec jako nechce, abych něco psal, že? A možná, a co když to nebude číst? Mm-hmm. A už jsou dva týdny a pořád jsem nic nenapsal. Mm-hmm. Ale udělal jsem rozhodnutí. Ne, to je, to oni si myslí, že udělali rozhodnutí. Když udělám v čemkoliv, jakékoliv rozhodnutí, tak tam dojdu. Ano. Je nemožná, abych tam nedošel. A musí za tím prostě stát. Uděláš to rozhodnutí a stojí za tím. Nemít pochybnost. Mm-hmm. To prostě tak je. Když se rozhodnu, že zvednu sklenku s vodou, ale teďko jestli si budu říkat, abych se nepocákal, aby mě to nevyklouzlo z ruky, abych moc nesrkal, tak se nenapiju. Pavlíko, a je tam ještě jeden důležitý aspekt. Ty si vyprávěl, že jsi se rozhodl, ale že to byl proces, než ta původní myšlenka, to znamená, že budeš zdravý a že jsi zdravý, že než se naplnila. Protože ta realita byla taková, jo, že to tělo bylo unavené, vyčerpané v nějakém tom svém procesu a že ty jsi musel mít trpělivost a vydržet, než se to naplní, protože ten výchozí bod, z kterého si vycházel, byl v nějakém stavu, jo, že jo? A ten koneční bod byl, musel si ujít nějakou cestu. Jo. To je ještě další, že někteří lidi nemají tu trpělivost totiž. Já jsem rád, že o tom mluvíš, to je fakt, to byla velká sranda. Rozhodnutí, že jsem zdravý. Mm-hmm. Druhý den bylo to lepší, třetí den to bylo také lepší, já jsem si říkal, no jo, ale pořád mě to ještě bolí, ne? A pořád ještě špatně dýchám. Tak jako, jak to funguje, to uzdravování? Mm. Že to ego, to potřebuje zpochybnit. Ono chce, aby to bylo hned. No, ono, samozřejmě. Ono chce, aby to takhle probíhalo. To ano. Tak není. A když to není hned, tak to vzdá. Vzdá to. Anebo to probíhá jinak. A ano. Zase to vzdá. Ano. A to je odevzdat to Bohu. Protože Bůh je, ať lidi chtějí nebo nechtějí, je ve všem. Tady v tom je Bůh, v tom je Bůh, v tom je, ve všem je Bůh. A my jsme všichni jedno. Není nic jiného. To je paradox. Je všechno jedno. Všechno to je jednom tady, v jednom místě. Nebyla žádná minulost, ta je tady. Nebude žádná budoucnost, ta je tady. To je neskutečný paradox. Rozum to nepochopí, ale tak to je. Je to tak, Alžbětko, jak jsi říkala, nešlo to podle mých představ, ale pořád tam bylo to rozhodnutí a nemít pochybnost. Ano. Takže to ego, když na mě začalo hrát tu hru, ještě tě to bolí, podívej se. Ano. A včera tam už to na té levé straně nebolelo a dneska to tam opět bolí. Tak to ignorovat. Ano. To ego ignorovat. A teďkom, to jsem mohl udělat já, protože já mám absolutní víru. Ta víra, to je jistota, která není z tohoto světa. Když to udělá někdo, kdo bude mít neustále pochybnost, tak si může ublížit. Ano, to je pravda. Protože přestane brát léky, ano. Přestane se léčit, ano. A bude mít pochybnost. No a ono se začne dít, ta pochybnost. Ano. Čili když to udělá někdo, kdo poslouchá své ego, jak jsi říkal. A to máme všichni. A ty jsi mě poslouchal.
Ty jsi si takzvaně vedl svou, já věřím a já to dokážu. To nejde neposlouchat. Ono přišlo a řeklo, ale já jsem mu řekl ne. No tak co neposlouchal? Tak. Že... A já jsem to myslel, co neposlechl? Ono... Neposlechl jsem. Ano, ty jsi ho neposlechl. Já jsem ho neposlechl. Já jsem řekl ne. Bracho, díky ne. Tentokrát to bude po mém. Tentokrát to bude po mém. Už ne, už to stačilo. Já se prostě uzdravím a prostě neexistuje. Já jsem zdravý. Ano. Ne, že se uzdravím, já jsem zdravý. Ano. Tělo nemůže být nemocné, protože to bychom věřili tomu, že my jsme tělo. My jsme mysl. Takže pokud někde v té mysli je něco, co způsobuje tu naši nemoc, tak když to v té mysli vyčistíme, tak to vznikne. Tak se to ztratí na tom těle. Prostě to nebude. Ty vlastně sám máš zkušenosti s tím, že ti volají lidi, že třeba mají nemocné tělo a zatím zjistí, že jsou jejich strachy, že jsou tam jejich obavy a další jiný bloky a blokády, viď? Všechny lidi na celém světě spojuje jedna věc. Všichni máme strach. Máme strach o sebe, o peníze, o majetek, o partnery, o práci, o politickou situaci, o koronavirus, o 5G. Pořád strachy. A i když mluví, že se nebojí, tak se bojí. Protože kdyby se nebali, tak o tom nemluví. Každý z nás mluví pouze o tom, co nemá dořešené. To, co nemám vyřešené, tak o tom mluvím. Když mi někdo ze studentů má potřebu vykládat o tom, jak měl obrovskou lásku, nebo má obrovskou lásku ke svým rodičům, jak je hodně miluje a mluví o tom půl hodiny v kuse a oni už jsou oba dva mrtví, tak vím, že ty rodiče nemá vyřešené. Mm-hmm. Proč by mě to jinak vykládal? Jistě, proč by se tím vůbec zabýval, že jo? Přesně buď tak. Tam v tom srdci je, nebo přesně není. Tak, přesně tak. Ale potřebuje sám sobě dát tu jistotu, mm-hmm. Takže oni tam nemá. A možná i nějaké odpuštění, viď? No o tom to je, ten kurz zázraku není, aby to kamera viděla. Já to klidně ukážu, jestli můžu? Jo, ten kurz zázraku je jenom o odpuštění. Mm-hmm. Odpustit každému všechno, odpustit sobě všechno a odpustit si tento svět, který jsme si vytvořili. O odpuštění. A teď konce to odpuštění. Já jsem kdysi, 12 let pospátku, se učil odpouštět. Radikální odpuštění se jmenovala ta kniha. A myslel jsem si, že jsem odpustil. Ale to jsem si jenom myslel. Kdy nastává moment odpuštění? Moment odpuštění nastává tenkrát, když si mentálně tu druhou osobu představíme a cítíme k ní lásku. Ano. Obejmeme ji, přijmeme ji do svého života takovou, jaká je. Nemáme potřebu nic na ní měnit. To je odpuštění. Když nebudu potřebovat na někom něco měnit, tak jsem mu odpustil. Když vlastně zjistíš, že nemáš co odpouštět. Není co odpouštět. A odpuštění znamená, podle kurzu zázraku, nikdy se nic nestalo. Nikdy se nic nestalo. Pusto, nikdy se nic nestalo. A pozor, a to mě přivádí k dalšímu tématu. My mluvíme sebeláska. Když nemám sebelásku, když nemiluji sám sebe, nemůžu milovat druhé. A já ti řeknu moji zkušenost. Jak jsem se naučil milovat druhé? Tak, že jsem je přijal do života takový, jak jsou. Když jsem měl ty chlapy, co jsem se o ně staral, byl jsem manažer, měl jsem asi 80 chlapů pod sebou. Když jsem je přijal takového, že chlastá. Když jsem ho přijal takového, že mě nechodí do práce. Že mě rozbíjí nábytek. Takového jsem ho přijal s láskou. A pak jsem to pocítil u sebe. Že já k němu cítím něco, co jsem předtím necítil. Příjemné teplo. A staly se dvě věci. Buď tu lásku někdo unesl a začal se měnit, anebo ji neunesl a odešel. Mm-hmm. Takhle to funguje. Ne každý je připravený přijmout lásku. Ale my jsme láska, protože Bůh je láska. Bůh není nic jiného než láska. Co mohl nás tvořit láska? No jenom lásku. Akorát, že to nevidíme, protože tady máme programy, které nám v tom brání. Když ty programy odstraníme, a hlavně před odpuštění, odpouštět, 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 tak najednou uvidíme ten svět jinak. Tak mě dneska u mých studentů už celkem nezajímá, že oni se cítí dobře, že jim je hezky na světě. Mě zajímá, jak se mění jejich okolí, že jejich okolí se cítí líp. Čili to je důkaz toho, že oni na sebe udělali velký kus práce. Ano, protože tebe zajímají konkrétní činy. Tenhle ten svět,
se nezmění jinak, než tak, že v nás bude absolutní odpuštění a láska. A to začne postupovat. Není žádné jiné světlo, než to, co je v nás. Takže když budu pracovat jenom na sobě, to znamená všechno si odpustím, každému všechno odpustím, protože nakonec jsem si je vytvořil, tak proč bych jim to neodpustil, když jsem si to vytvořil. Takže odpustit a tam vzniká ten pocit sebelásky. Protože tím, že jsme všichni jedno a já jsem přijal v tom někom, že chlasta, to znamená, že jsem přijal sám sebe. Když já přijmu v někom, že je zloděj, já jsem přijal sám sebe. Takže potom může fungovat ta láska. Takhle funguje láska podle kurzu zázraku a podle mých zkušeností. V podstatě ta kniha ti potvrdila to, co jsi cítil a co jsi chtěl udělat a změnit, viď? Ale takový manuál pro tebe. Ano. A pro většinu, pro spoustu lidí, kteří se k té knize dostanou. Je to trénink, je to trénink, trénink, trénink. Je to psáno, tady je třeba si uvědomit, že Ježíš to diktoval Helen před 55 lety. Před 50 lety asi ta knížka byla vydána. To znamená, ten jazyk je tam z té doby. V té době ještě kostel mnohem víc znamenal než dneska. Mm-hmm. Lidi chodili víc do kostela, než chodí dneska. Víc se zabývali těma věcma. Měli podstatně větší strach z Boha, než mají dneska. Nesmyslně kostel straší Bohem. Bůh je jenom láska, ten nikoho nebude soudit, nikomu nebude říkat, kde je dobrý. Pro něho jsou všichni dobří. Takové nás stvořila, takové nás vidí, protože takový doopravdy pořád jsme. Jo? Takže to je trénink. A já jsem tím prošel a pozor, měl jsem tu odvahu všechny strachy pustit. Strach odevzdat Bohu, to je odvaha. Protože když nemám zaplacenou fakturu, tak mám strach. A teďko nemí strach. Teď mi jistotu, že je o tebe postaráno. Když jsem nemocný, teď mi odvahu si říct, jsi naprosto zdravý. Teď, když jsi nemocný, když tě to bolí, když nemůžeš dýchat, když nemůžeš hýbat. To je odvaha. Takže duchovní cesta, z mého pohledu, to je jenom sebedisciplína a odvaha, nic víc. Plus zodpovědnost za sebe, za své tělo. Jo, pokud to tak někdo potřebuje, tak jo, jako já ty všechny věci, co učím, v uvozovkách učím, nic neučím, jenom jsem příkladem. To zjednodušuju na minimum. Ano, je to tak. Na minimum. Udělej jenom rozhodnutí a všechno jiné pust. Mm. Nemluv o ničem jiném. Pusto, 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 pusto. A pak se to začíná dít. Jo. No a potom oni lidi mají často pochybnosti, jestli to tak funguje, nefunguje, jestli oni mají tu sílu a jestli oni můžou pracovat s tou energií. A já jsem se naučil, takhle mi to přišlo, že já se nemodlím. Já se nemodlím z jednoho důvodu. Kdysi jsem se modlil, dneska se nemodlím, protože já mám mysli stejné jako Bůh, to znamená láska a o zbytek se nestarám. Takže o co se mám modlit? O zdraví. Když jsem láska, tak jsem zdravý, ne? O to, aby byl mír, když jsem láska, tak je mír. Tak je to zbytečný se o to. A vytvářím, pustím určitou meditační hudbu, a aby se dostali do nějakého stavu, a pak je obcházím a vnímám přesně, co komu je a co má udělat, co má změnit. A díky tomu během té hodiny nebo hodiny a půl se každý z nich doposud, dostane do stavu, který já nazývám já jsem. Co to je za stav? To je stav, když je prázdno. Kde je prázdnota, tam je Bůh. To znamená, nemá žádné myšlenky. A když nemáš žádné myšlenky, tak můžeš všechno vidět takové, jaké to je. Ne, co ty si myslíš. Ty to vidíš. Každý z nás to vidí. A představ si, že i chlapec přes 40 let, 3 roky těžké deprese, invalidní důchod, se dostal do stavu, já jsem do vnitřního klidu na 14 dnů. A druhý den psal SMSku, že je v nějakém prostředí, kde to je hlučné, kde je agrese, ale že to udrží. Říká Pavle, já jsem si řekl, že to udrží ten svůj stav a udrží. A oni ti lidi se začali měnit. Začali se dostávat do klidu během jednoho dne. Takže my můžeme změnit celý svět, ale
Tady je třeba začít u sebe. Já se dostanu do toho stavu a kolem mne se začnu dostávat do toho stavu. Někteří, jak jsem začal mluvit o kurzu za zraku, tak někteří říkali, Pavle, to já mám vyřešeno, já jsem v klidu, já jsem v pohodě, ten svět, aby se změnil kolem mne. Ne, ne, nemáš to vyřešeno, nemáš to v pohodě. Protože kdybys to měl vyřešené, tak ten svět kolem sebe vidíš jako lásku. Jak je to možné, že pořád jsem ve stejném světě jako vy a nevidím tam tu agresi, nevidím tam to násilí. Jak je to možné? Pořád jsem ve stejném světě. A teď ti to vysvětlím. Čemu věnujeme pozornost, to se děje. Takže, když jsem jednou s jednou kamarádkou jí vysvětloval, že čemu věnuju pozornost, to se děje, a ona se mě smála, a byli jsme u přehrady 4 kilometry, tak jsem řekl, řekni mi, co bys chtěla vidět. A ona říká, těhotnou. Říkám, no tak pojď, uvidíme. Za chvilinku těhotná. Po pár metrech další těhotná. Tu přehradu, jak jsme obešli, tak jsme viděli 8 těhotných. Protože jsme tam měli pozornost. Mm-hmm. Takže když máme pozornost na lásku, tak kolem sebe vidíme lásku. Nevidíme agresi, nevidím. Ne, že bych to neviděl, ale nic to se mnou nedělá. Mm-hmm. A tím, že by to se mnou nic dělá, se dostávám do klidu a ten klid se šíří. Rozumím. Šíří se na tu agresi. A ona se začíná mírnit, nebo začíná se vytrácet. Ano. Ty sice té realitě neunikáš, ale máš svoji realitu, kterou žiješ. A ta je pro tebe na prvním místě. A to si každý vytváříme. Takže pokud si vytváříme realitu, že lidi jsou špatní, že jsou zlí, že jsou lumpové, tak přesně to se kolem nás děje. Ale přesto připouštíš, že toto na zemi existuje, že tady je spoustu agrese, spoustu nenávistí, ano, ale nežiješ to, nepodporuješ ano, to. Ten tak. Svět je plný agrese, ten svět je jenom agrese a nenávist a zlost a zloba. Ale byť tady jsi, tak to můžeš změnit. Ano. A o tom mluví kurz zázraku. Kdy se to stane? Když budeš 100% odpouštět. Je to těžké, protože jako odpouštět každou situaci, v autě jedeš, někdo ti skočí do cesty, jo? To je těžké, ale v určitém momentu toho tréninku zjistíš, že tě už jde samo. Vidíš, když se učí někdo hrát na housle a chce být virtuos, kolik let mu to trvá? No, ale po 3, po 4 letech už hraje hezky. Mm-hmm. Jo, to se dá poslouchat, to je hezky. To... Ale po 6, jo, to je bomba, a po 8, takhle to funguje. Přesně tak to je. Takže u mě to taky pořád jde. A paradoxálně, já říkám, že jsem učitelem kurzu zázraků, ale každý můj student je mým učitelem. Protože když já s nima komunikuju, tak najednou mě dochází nějaké věci. Já jsem nucený se nad něčím zamyslet. A tím se to prohlubuje, ta moje zkušenost. Já v uvozovkách se stávám lepší a lepší, ale v uvozovkách to tak není. Ale mění se mě ten život ještě víc, ještě hlouběji. Chovíku, měla bych ještě jednu otázku. No povídej. Co zažíváš, když léčíš? Co se děje s tebou, co se děje v tobě a co k tobě proudí? Takže, aby bylo jasné, protože to půjde v eteru. Nejsem doktor, nejsem zdravotní sestra, nejsem léčitel, nejsem terapeut. Jsem Pavel, učitel kurzu zázraku. A teď co se děje, když pracuji s lidma? Uzdravuju mysl. Když se uzdravuje mysl, uzdravuje se tělo. To znamená, že si s nima povídám a chci, aby oni tam došli sami. Jo? Ale tady je důležitý jeden moment. Já toho člověka vnímám jako naprosto zdravého. Já ho takhle vnímám jako naprosto zdravého. To znamená, ta energie Boží ho taky vnímá jako naprosto zdravého. A on to může to přejmout. Pokud si to dovolí, tak musí být rozhodnutí. Já ti řeknu takovou věc, mě volal asi před 3 týdny jeden psycholog, který mi řekl, mám určité zdravotní problémy. Byl jsem na všech vyšetřeních, jsou v pořádku. Byl jsem na magnetické rezonanci, je to v pořádku, ale přesto mám problémy. Můžete mě pomoct? Já říkám, no tak... Já vás můžu vést k tomu, abyste si pomohl. A uděláte to? Já říkám velice rád. Ale já potřebuju slyšet vaše rozhodnutí. Rozhodl jsem se, že budu naprosto zdravý.
A pan doktor mi řekl, a to jste mě překvapil, já se budu muset nad tím zamyslet. Dneska mě volal a říká, ano, rozhodl jsem se, že budu naprosto zdravý. Teď to může začít fungovat. Když ten někdo očekává, že já něco udělám, já neudělám nic. A ani nechci. Já mám zájem, aby ten člověk si chtěl změnit svůj život. Aby ten člověk sám rozhodoval o svém životě. Nemyslel si, že ta situace, která je kolem něho, rozhoduje o životě. Že tady se chovají tak a tak, tak proto mě vyhodili z práce. A tady se chovají tak a tak, a proto já jsem nedostal peníze. Ne, to tak není. My v sobě si to vytváříme. Alžbětko, kdybych já věřil tomu, co je kolem mne, že má na mě vliv, tak před těmi třemi lety, v tom roce 2017, jak jsem neměl vůbec nic, kromě dluhu, kdybych tomu věřil, že tenhle ten svět o mě rozhoduje, tak jsem v těch dluzích a možná dneska jsem pod tím mostem. Ano. Ale já jsem neměl pochybnost, já jsem udělal rozhodnutí. Žiju v hojnosti. A ono se to začalo měnit. Přijal jsem práci, která byla pro mě velice náročná fyzickou. Poprvé v životě v 60 jsem začal pracovat fyzicky. Nezvládali to 40-letí chlapi, já jsem to zvládal. Protože jsem to chtěl zvládnout. Rozhodnutím musím to zvládnout. Chci to zvládnout. A pak jsem dostal hned jinou práci a jinou práci. A v roce 2019 jsem měl všechny dluhy vyrovnané. Je rok 2020, mám krásný třípokojový byt, mám nádherné auto, jezdím si po světě. Protože nemám pochybnost, že je o mne postaráno. Máš ještě zkušenosti s lidmi, kteří jsou silně závislí třeba na alkoholu, ve vztazích, na partnerovi, na partnerce? Jak oni to zvládají, když jim řekneš, musí se rozhodnout a přestat pít nebo kouřit nebo brát drogy? S drogovýma závislýma máš takové zkušenosti? Prosím tě, nemám zkušenosti s drogově závislýma, mám zkušenosti s alkoholem a s cigaretama. A funguje to tak, že když ten člověk si to chce ještě užít, tak ať si to užije. Když ta jeho duše potřebuje mít ještě zkušenost být drogově závislá, nebo závislá na cigaretách, nebo na alkoholu, tak ať si to prožívá. Já mám zkušenost sám na sobě. Já jsem byl přeci alkoholik. Dlouhá léta. Silný alkoholik. Ale já jsem si pořád říkal, no dobře, ale jako když budu chtít, tak to zvládnu. Ne? To si říká většina lidí. Všichni si to říkají. Jo, jo. Všichni. Zvládnu, nebudu pít, ne. To jsou takové jenom keci. Ale když se udělá to rozhodnutí, tak to nebudu pít, tak Duch Svatý ti připraví tu situaci tak, abys opravdu nemusel pít. U mě to bylo tak, že já jsem se rozhodl, nebudu pít, ale pil jsem. Tak jsem spadl ještě do hloubšího dna, nebo ještě do hlouběji jsem šel dolů. A už jsem neměl kde bydlet, tak jsem přišel a prosil jsem rodiče, jestli bych u nich nemohl bydlet. A oni mi řekli, jo, ale dneska končíš s pitím. Duch Svatý ti připraví vždycky situaci, aby ti pomohl. Ti pomohl, přesně vždycky tak. To tak. Ano. A já jsem nemohl přijít domů a dát si panáka, nebo že by bylo cítit, protože bych šel opravdu pod ten most. A já jsem ještě 3 měsíce jezdil autem a takhle se mě třásly ruce a nohy na pedálech. Protože jsem byl v absťáku. Ale pak to přešlo. A tvá vůle a síla, víra byla silnější, viď? Neměl jsem pochybnost. Já jsem kdysi říkal, já nevěřím v Boha. Proč? Já mám jistotu, že Bůh je. Všimni si, výraz věřím, znamená, že ono to tak bude nebo nebude. Ono se to podaří nebo nepodaří. Věří v Boha, věří v Ježíše. No, ono tak jako věří. Když věřím v Boha, tak přece nemůžu dělat násilí. Nemůžu krást. Nemůžu zabíjet. Nemůžu pomlouvat. Nemůžu cizoložit, když věří v Boha. No, protože když věřím, tak ono to tak já, nebo to tak není. Ale když nemám pochybnost, vím, tak ten život jde úplně jinak. Výborně. Já ti chci moc poděkovat za nás, za všechny, za tyhle velmi cenné rady, protože jsou prostě jedinečné a hlavně opravdu funkční. Je to naprosto pro každého, kdo se rozhodne změnit svůj život. Ano. Ale je to trénink. Tak jak jsem říkal,
houslista několik let, když někdo běhá sprint, tak taky několik let, než začne běhat za 15 sekund, za 14 sekund, za 13 sekund tu stovku, za 12, za 11 a najednou je na 10. Je to prostě trénink a tady je třeba ten kurz za zraku nás vede, abychom trénovali tu mysl. Trénovali, abychom nehodnotili, neposuzovali, nekritizovali, nesrovnávali, abychom na ničem nelpěli. A když to přestaneme dělat, úplně jiný život. Ale pořád jsme ve stejné realitě. Souhlasím. Mezi stejnýma lidma, ve stejném státě, ve stejném městě. Já ještě malinko vložím, nikdy nezapomnu na setkání s Nikým Vujčičem, to je člověk, který se narodil bez rukou a bez nohou. A vyprávěl, když šel do puberty, že si chtěl vzít život, protože říkal, s tím se nedá žít. Bez rukou a bez nohou se nedá žít. Všichni okolo jsou mě šťastní, protože jsou zdraví. No a najednou zjistil, že rodiče by byli moc smutní, kdyby si vzal život, tak se rozhodl, že zůstane, ale že změní svůj život. A tak začal nejenom věřit, ale začal to žít, že je vlastně plnohodnotný člověk. Do dneška už má rodinu, má možná už dvě děti, dokázal všechno, co i normální člověk s rukou, s rukama a nohama neudělá. Třeba, že surfoval, že prostě jezdil na kole, v autě, prostě normálně plnohodnotně žil. A o tom to je, o té obrovské vůli, o tom rozhodnutí. Tak to bude a já vím, že to tak je správně. A už se vidím, že to funguje. A už to vidím, že to takhle funguje. Ano. Já po těch dvou měsících, já jsem byl při životě díky tomu, že jsem se neustále potil. Každý den jsem vypotil asi 2 litry. Nesmírně zdravý. No jsem to potřeboval, ale spousta... Přesky toxiny vyplavit. Já vím, ale všechno odešlo. Síla odešla, energie odešla. Já jsem byl kost a kůže a neměl jsem žádnou sílu. Ti říkám, děda 75 let mi předešel. A já jsem si potom, jak jsem už byl v tom procesu uzdravování, už jsem neměl tu bolest tak silnou, jsem si řekl, udělám dřep. Jeden dřep. A už jsem nemohl udělat druhý. Kliku. Ani jednou jsem neudělal. A pak jsem si řekl, uděláš do týdne 2 dřepy. Do týdne uděláš 2 kliky. A tak to jde. A já už dneska nemám problém udělat těch dřepů 30. Ale to je, že už to vidím, že to dělám. A ne, že to nejde, to nejde. Já ti dám ještě jeden příklad. Ano. Já, když jsem byl v Austrálii, tak moje dcera měla úraz. Rozdrtila si loket, zlomila si ruku až do zápěstí. A já jsem už telefonicky z té Austrálie říkal, co má mentálně dělat, aby ta ruka byla v pořádku. Ona to začala dělat, já jsem přiletěl, podařilo se najít letadlo, takže jsem tam byl za 4 dny, to ji akorát pustili z nemocnice. A teďkom oni řekli doktoři, že tím, že to má zdratované loket a to všechno, tak bude ta ruka v 80% nehybná, v 80% tady. A já jsem ji vzal ke kamarádce, aby jí dala rekonektivní léčení. Já jsem chtěl, aby to dostala od někoho jiného, ne ode mne. Kamarádka jí to dala. A ona říká, taťko, a tady se mi něco hýbe v tom loktu. A tady se mi taky něco, já říkám, bolí to? Ne, nebolí to, to je dobrý, jako, ale hýbe se to, je to standovní. A za 3 dny jsem viděl, že léčba už proběhla. Ale teď pozor, sundali sádru, dláhu nebo nevím, co to je, a nešlo hýbat. A oni řekli, když bude hodně chodit na rehabilitaci, tak to zvládne tak na 60%. Tu hybnost ruky, ale ve 40 to pořád bude nehybné. A já jsem ji vzal do Tater na týden. A si pamatuju, jak dneska ležela vedle mě v posteli a já jsem si jenom prstem dotýkal. A říkám, ještě trošku narovnej. A to nejde, teďkom řev, pláč. A já říkám, Agi, já se tě dotýkám jenom jedným prstem, to ti nemůže působit takovou bolest. A za chvíli říkám, podívej se na tu ruku. Ona se podívala, ta ruka byla narovnána. A říkám, otočí doprava, otočí doleva. A říkám, máš ji hybnout, to si zapamatuj, tvoje ruka je hybná. Samozřejmě, že druhý den už s tou rukou zase nehybala. Hýbala trochu líp, ale ne tak, jak měla. Já říkám, Agata, viděla jsi? Vzpomeň si na to, jak to bylo s tou rukou. A ona začala chodit na rehabilitaci. A na rehabilitaci zase začala jim plakat. A to bolí, to nejde. Já říkám, Agata, ruka už byla rovná. Má naprosto funkční ruku dneska.
byť doktor tvrdil, že to je nesmysl. Jak jsem byl u doktora s ní, tak on říkal, vy jste nějaký doktor? Vy jste nějaký primář, že tomu nějak rozumíte? Já říkám, ne, ale ona přede mnou tu ruku měla narovnanou. Takže není důvod, aby ji neměla narovnanou. To znamená, neměla pochybnost, protože to viděla, že s ní bude hýbat, plně bude funkční a má ji plně funkční. A to je ten problém, že lidi, když mají nějaký úraz, když se jim něco stane, tak mají bolest. A když mám bolest, tak chci, aby mě to nebolelo. My pořád unikáme od bolesti. My si pořád myslíme, že bolest je něco špatného. To není pravda. Bolest je bolest, to všechno. A omezujeme se v pohybu. A pak si řekneme, ale tak jako chodím. A chodíme o francouzské holí. A nebo o dvou holích, ale chodím. No počkej, jako když to jde, aby schodila, tak proč by zase nemohla chodit tak, jak si chodila kdysi? A samozřejmě, že mě lidi řeknou, no ale nemládnem, ale stárnem. No protože tam byl úraz. To je pravda. Ale my jsme se rozhodli, že nám to stačí. Já jsem tady už možná mluvil posledně ten příklad toho Aleše z té Ostravy, jak jsem ho nadálku léčil a jemu on má silná cukrovka a špatný zrak. A on mě teprve po několika měsících volá a říká, Pavle, ty jsi nejlepší učitel, teda nejlepší uzdravovatel, léčitel nadálku. Já říkám, proč? Mně se tenkrát ten zrak zlepšil o 30%. Cukrovka mi šla dolů taky asi o 30%. Já říkám, Aleši, a proč si nezavolal, proč jsme v tom nepokračovali? A on říká, Pavle, mě to tak stačí. A to tak je, že spousta lidí nechce, aby to bylo lepší. Měl jsem klienta roztroušená skleróza. A on začal chodit. Celkem dlouhé vzdálenosti, začal se hýbat, začal zvládat určité věci. A pak zůstal stát. Už mě nezavolal, tak jsem mu volal, já říkám, co se děje. Ne, já jsem ti akorát chtěl zavolat, víš, já jsem ti chtěl. Já říkám, co se děje. No dostal jsem s něho do jednu věc. On měl nějaký majetek někde. A díky tomu, že byl jakoby nemocný, tak ten majetek mohl spravovat někdo jiný. Takže ten někdo jiný vytvářel takovou atmosféru, aby ho neustále tahal dolů. No, takže on zůstal v tomhle tom. Ale mohl z toho úplně jít pryč. Proč se neudělal? To už je rozhodnutí každé duše. Bylo to tak pohodlnější pro něj? Ty do toho víš, já to... komplikovanější. Já nechci tyhle ty věci rozebírat, protože tam je tisíc možností a ani ten člověk to neví. A já to mám vědět, ne. Cokoliv my si myslíme, tak je vždycky mimo hru. Myslíš třeba i nějaký zákony karmy? Alžbětko, zákony karmy, dávej bacha. Zhodneme se s kvantovými fyzikama na jedné věci. Že všechno je tady jenom v jednom bodu. Není minulost a není budoucnost. Mm-hmm. Když není minulost a není budoucnost, jak může být zákon karmy? Jak to, že existuje zákon akce, reakce, příčina, následek? To je přece karma, ne? Něco uděláš poslouchej, a vrací se to. Poslouchej. Ale v tomto smyslu, že to už je předurčené, karma neexistuje. Ale ve smyslu, že energeticky se něco dělo, je ta karma. V tom smyslu ano. Ale vždycky tu karmu můžeme změnit. To určitě. Ale poslouchej, ale já ti řeknu jak. Takhle. Okamžitě dle kurzu zázraku, metoda, jak se z toho dostat. Takhle. A máš vyřešenou karmu. Takže čím? Nepopíráš reakci na akci. Nepopírám. To by si popřel vesmír jako takový. Alžbětko, je to ještě jinak. Já nepopírám vůbec nic. Protože každý, co mluví, tak to je jeho pravda. A já s tím souhlasím. Když to tak chce vidět, když to takhle má, tak to takhle tam má. Já jsem nastoupil v uvozovkách, já jsem nastoupil do jiného vlaku. Já jsem nastoupil do vlaku, kde se děje to, co já chci. Kde se děje to, co já chci. A ono se to děje. Mm-hmm. A já na tom nemusím pracovat. Samozřejmě, že nějaké věci musím udělat. Samozřejmě, teď jsem se rozhodl, že v tom bytě chci mít svoje obrazy. Nikdy předtím jsem nemaloval. Neumím malovat, ale budu tam mít svoje obrazy. Co jsem pro to musel udělat? No, už jsem si koupil plátna, už jsem si koupil nějakou barvu, už jsem si objednal, kde mě to zadamujou. A ty obrazy tam budou, protože jsem se tak rozhodl. Mm-hmm. Už jsem to zkoušel. Je to k ničemu. Ani sám sobě bych to neukazoval. Jo? Ale jestli jsem udělal rozhodnutí, to znamená, za tím rozhodnutím něco musí stát. Tam je Duch Svatý, který říká, Pavle, maluj. Jinak ti řeknu, nikdy mě nenapadlo, že chci chodit po laně. Protože tam Duch Svatý nemá tu potřebu chodit po laně. Kdybych chtěl chodit po laně, tak mě řekne, Pavle, zkoušej to. Nikdy mě nenapadlo jezdit na motorce.
Duch svatý nemá potřebu jít na motorce. Ona, to, co nám přijde, že máme udělat, určitě, tak to udělejme. Určitě. To je to, co trénuju taky ze studenty. Říkám, poslouchejte, v životě je nejdůležitější, abyste žili. Život je jenom kvůli tomu, aby jsme žili. Kvůli ničemu jinému. Ale teď bacha. Když žijeme? Žijeme tenkrát, když děláme to, co chceme dělat, a neděláme to, co nechceme dělat. Pak žijeme. Ale jak probíhá náš život? Naprosta většina dne, většina lidí dělá to, co nechce dělat. Práce ho nebaví, partnerský vztah ho nebaví, tam ho, ale dělá to. Chci to změnit. A nedělá věci, které bych chtěl dělat. Jako běž si zaběhat. Nemůžu si zaběhat, protože nemám čas. Běž udělat tam to. Nemůžu to udělat, protože teď mi to nevyhovuje. A já jsem se naučil, když mi přijde nějaká myšlenka, tak ona je od Ducha svatého. Tak ji udělám. Teďko, ne zítra, ne za hodinu, teď udělám. A ten život začíná plout. A teď, které myšlenky jsou od Ducha svatého a které myšlenky jsou od ega, je to jednoduché. Když tam je radost, vnitřní radost, a cítíš v tom lásku, tak to je od Ducha svatého. Když tam je něco, že musím udělat, že je třeba, že to je nutné, tak to je ego. Vždycky to tak je. Nikdy tomu není jinak. A to odvaze. Mít tu odvahu, tam to nedělat a to dělat. Pavlíku, moc ti děkuju. Přeji ti, aby si byl dál takhle inspirativní pro ostatní. A já vůbec přeju, aby všichni pochopili, že vlastně to rozhodnutí, to, ta vůle je zákon úplně všeho. A přeju nám, aby jsme se měli dobře, aby se byli šťastní. A těším se zase na příště. Já moc děkuji za pozvání a taky se těším na příště. Měj se hezky. Děkuji. Ty taky. Ahoj.